těmito hráči jsme se už setkali. Španělští fotbalisté z Barcelony přijeli sehrát do Prahy odvetné utkání poháru evropských mistrů proti našemu Hradci Králové. Barcelona má už z domova dostatečný náskok a tak celý zápas probíhá v poklidném tempu. Přízemní kombinací udržel Hradec v poli rovnocenou hru, ale v soubojích jednoho proti jednomu se ukázala technická převaha Španělů víc než zřetelně. A nyní zajímavá branka, střelená Španěly stejným způsobem jako proti Angličanům. Nekrytý Suárez s číslem 10 dostává zpětnou přihrávku od křídla a je to naučená, bezpečně provedená akce. I tady ukázala španělská obrana nedůslednost při obsazování. Úplně volný Zikán střílí vyrovnávací branku. V klubové soutěži evropských mužstev jsme tedy neuspěli.